never was the kind of girl that's naturally sure when it comes to love, oh no. Hnedka, když jsem tu nabídku vlastně dostala, tak mě to hrozně potěšilo, že vůbec já jsem byla vybraná, abych tady dneska mohla fotit. Takže jsem si prostě říkala, že se musím jet. Nabídka toho kalendáře, to byla pro mě lákavé, protože jsem nikdy nefotila takovou nabídku. Já jsem si představovala něco podobného, nepředstavovala jsem si, že budeme teda fotit jakoby po skupinkách, ale nevadilo mi to, bavila jsem se. Když se sjede jakoby dobrá parta lidí, tak to fotení fakt super. A vlastně ani mi to pak nepřipadá, že bych pracovala, ale že je to spíš zábava. Mně se pracovalo skvěle, kolektiv byl perfektní, fotografka úžasná. Když to zaobalím, tak prostě skvělé focení, úžasné, jako bavilo mi to hodně. Všechno 100% profesionálové, jak vlasy, make-up, pan kameraman, paní fotografka, prostě všichni super. Jsem z toho tak nadšená. Tenhle kalendář bych zařadila asi mezi nejzajímavější, který jsem vlastně kdy fotila.